úroveň hladiny kapalin musí být kontrolovány na rovině a když je motor vypnutý a studený. Nejprve vyhledejte ovládání otevírání kapoty. Nachází se na levé straně palubní desky. Vystupte z vozidla. Mírně nadzvedněte kapotu a stisknutím pojistného jazyčku u loga Renault kapotu uvolněte. Poté kapotu zvedněte, pomocí těchto vzpěr zůstane sama na místě. Ke kontrole hladiny oleje vytáhněte měřič. Hladina musí být mezi riskami min a max. K doplnění je potřeba odšroubovat toto víčko a dolít olej. Pokud má vaše vozidlo spalovací motor, nachází se zde nádržka chladící kapaliny. Pokud má vaše vozidlo hybridní pohon, uvidíte dvě nádrže chladící kapaliny. Jednu pro chlazení spalovacího motoru a druhou pro chlazení systému elektrického pohonu. Hladina kapalin musí být mezi riskami min a max. Pokud je třeba doplnění, musí se dělat, když je motor studený. K doplnění používejte výhradně produkty schválené společností Renault. Chrání motor před zamrznutím a poskytují protikorozní ochranu chladícího systému. Nádržka brzdové kapaliny je umístěna zde. Zkontrolujte, zda je kapalina nad upozorňující riskou min. Pokud ne, kontaktujte odborníka pro doplnění kapaliny v hydraulickém systému. Nádržka na ostřikovací kapalinu je umístěna zde. Chcete-li doplnit kapalinu, otevřete uzávěr nádržky a lijte kapalinu, dokud není vidět. Vždy používejte vhodný typ kapaliny do ostřikovačů. Sekundární 12 nebo 48 voltový akumulátor nevyžaduje žádnou údržbu. Nikdy jej neotvírejte ani se jej nepokoušejte doplnit. Pokud je nutné jej vyměnit, obraťte se na autorizovaný servis. Kapotu zavřete tak, že ji podržíte uprostřed asi 30 cm nad zavřenou polohou a poté ji pustíte. Automaticky se zajistí vlastní váhou.